Na konci zápasu Plzně v Mladé Boleslavi nesouhlasil hostující Roman Hubník s verdiktem rozhodčího Pavla Orla a proti žluté kartě vehementně protestoval. Ne, vůbec ne. Ani noha, vole. Spartanský střelec David Lafata zase po svém gólu do sítě nováčka z Karviné svérázně pozdravil fanoušky v sektoru hostí. Jo, co ty vole, co čumíte? Při soubojích u postranní čáry leckdy záleží i na tom, jak vehementně si hráč řekne rozhodčímu o míč. Zkoušel to i mladoboleslavský Jánoš, ale plzeňský Matějů ho odkázal do patřičných mezí. Nekecej. Mimochodem Jánoš tady při zblokování Zemanova centru nepoužil to úplně nejsprostší slovo, i když by si to přesný zásah zasloužil. Kurník! Komunikace je ale jinak samozřejmě klíčem nejen ve vztahu k protihráčům, ale i ke spoluhráčům. Pokyny mají být pokud možno jasné, stručné a přesné. Valpon, dívejš! Doprava ještě! Ještě! Buď tam. Hubňa! Pojď ke mně! Někdy také není na škodu se omluvit. A soupeři nebo spoluhráči? To nevíme, možná oběma. Ako jsi blbec, promiň. Když už na hřišti selže úplně všechno, je tady trenér a jeho pokyny. Slavistický kouč Jaroslav Šilhavý na Julisce komandoval i sběrače míčů. No, dej mu ho! Jindřich Trpišovský si pro změnu v Jablonci popovídal sám. Proslov byl sice určen Martinu Latkovi, ale těžko říct, co z něj vlastně liberecký obránce slyšel. Martine, klid. Ať si to tak pan Hrubeš sám udělá, on tomu bude rozumět. Jeho plzeňský kolega Roman Pivarník zase nebyl zcela spokojen s nasazením Aleše Matějů. Matěju, makej, ano? Mladoboleslavský veterán Marek Matějovský nebude vzpomínat na zápas v Edenu rád. Po brzkém vyloučení ho čekala dlouhá cesta do šaten a my jsme během ní marně čekali na nějaký materiál do odezřeno. Borci, nebojte se a příště se odvažte.